26 hlasů komunistických poslanců samozřejmě bude pro podporu tady té nedůvěry. Když budeme se zájmem sledovat, jak se zachovají kolegové z Věcí veřejných, protože u nich bych řekl vizuálně aspoň ten rozpor mezi volebními sliby a přitažlivostí moci je možná nejmarkantnější. Děkuji. Paní poslední Kateřina Konečná. Děkuji. Dovolte mi jenom velmi krátce doplnit pana kolegu. My samozřejmě budeme velmi intenzivně sledovat celou kauzu, která probíhá na Ministerstvu životního prostředí v souvislosti s panem kolegou Robilem, dneska už kolegou. Nicméně víme, že to není kauza jediná. Ukazuje se kauze na Ministerstvu obrany a bez pochyby těch kauz se na nás chystá v příštím roce podstatně víc. Právě z tohoto důvodu, to je klub KSČM, který nepodpoří vládu, která má dneska důvěru v České republice. My si myslíme, že je nemožné, aby tato vláda se trvala také proto, že je nemožné, aby evropské peníze do České republiky, tak jak byly přislíbeny, nadále plynuly vládě, která porušila dvě základní transparentní pravidla. A to je, aby byla vláda protikorupční a aby byla vláda, která vládne v právním státě. Obě dvě tyto věci byly velmi závažným způsobem zpochybněny a já bych se vůbec nedivila, že se Evropská unie velmi opatrně zasadila o to, aby peníze, které z ní plynou do České republiky a pomáhají občanům, pomáhají obcím, pomáhají krajům, tak aby byly nějakým způsobem omezeny, dokud celá tato kauza nebude vyšetřena. Nedovedu si představit, že lidé, kteří tyto peníze do České republiky posílají, budou nadále schopni a ochotní spolupracovat s lidmi, kteří místo toho, aby celou kauzu předali na policii České republiky, to znamená svým podřízením, v případě pana Radka Jona, tak kauzy předávají novinářům, s lidmi, kteří nejsou schopni vysvětlit, jakou hru v celé této pohádce či hře hrají. A já si myslím, že když jsem u té pohádky a máme Vánoce, tak zazvonil zvonec a pohádky je konec, které Věci veřejné. Vy jste nám tady ukazovali draka jménem korupce. Měl to být hrdý princ Radek Jon, který vybral. Neudělali jste vůbec nic. A my to jediné, co po vás chceme dneska je, abyste nadále neohrožovali chod tohoto státu, abyste nadále neohrožovali možnosti a prostředky, které tento stát má získat, nebo občané tohoto státu mají možnost získat, a abyste již konečně odešli. Díky. Nyní je prostor pro vaše dotazy. Jsou nějaké dotazy? Nevidím. Tak jo, takže děkujeme.